Zatímco Kyjov v týdnu ožil aktivitami věnovanými činnosti armády České republiky, stejně poutavým způsobem měla přiblížit veřejnosti alespoň okrajově život v době války sobotní akce. O víkendu proto v Kyjově vyrostly dobové tábory, městem projížděla vojenská historická vozidla a náměstím procházely šarmantní dámy v historických kostýmech z doby před 70 lety. Co ale do Kyjova lákalo v tento den především, byla plánovaná demonstrativní bitva, střet okupačních německých vojsk z vojsky Rudé a rumunské armády. Když se člověk nad tím zamyslí a podívá se na dokumenty, tak to prostě to bylo neštěstí. To byly vraždy. Vraždy milionů nevinných lidí úplně pro zvrácenou ideologii jednoho blázna, kaprála z Rakouska, což byl Hitler Adolf. To byl vlastně největší zločin z všech zločinců. Ale jako říkám, jako na druhou stranu říkám, že jsem opravdu rád, že určití mladí lidé se tomu věnují a je to dobře. Jako. Koho zajímá historie, mohl z bezpečné vzdálenosti sledovat, jak se kyjovská radnice ocitla v držení německého vojska. Následný příjezd ustupujících vojenských jednotek do města i ozbrojený střet, v jehož závěru se dostávali na náměstí jednotky Rudé a rumunské armády, aby zabránili popravě odbojářů. Tím vyvrcholil boj o poslední budovu obsazenou Němci. Možná teď už na to ty mladí přicházejí, že by si to mělo připomínat, co se stalo všecko a ta válka a to všecko, protože ta doba je dnes taková zvláštní. No. Je to dobře, mohlo by to být ještě v lepším a větším rozsahu, ale i buďme rádi za to, co se vůbec děje, že vůbec radnice v různých městech vycházejí vstříc těmhle těm klubům, což je hodně dobře, protože ve školách se o této tematice nemluví, neučí se. Prochází se to v dějepise pár stránek a někteří lidé vychází ze školy a neví o tom nic. Byla to největší apokalypsa, která mohla postihnout vlastně evropský kontinent. Jako. Bitvu o kyjovskou radnici připravil zakladatel Military muzea ve Vlkoši Petr Něnička. Do celého příběhu zapojil kolem 120 dobrovolníků z České republiky i ze zahraničí, kteří pravidelně oblékají vojenské uniformy, většinou jako členové různých klubů vojenské historie.